záchranné služby za ministerstvo zdravotnictví pomluví náměstek pro zdravotní péči pan Přimazal. Za zdravotnickou záchrannou službu hlavního města Prahy je tady pan ředitel Zdeněk Švarc a za zástupce ředitelů nemocnic si ředitelé zvolili pana ředitele fakultní nemocnice Moto Václava Hudlíka a pana ředitele nemocnice Tomajerovy pana Karla Filipa. Poprosím o úvodní slovo pana náměstka Vyvanova. Dobré odpoledne, dámy a pánové, já bych vás rád seznámil s výsledky naší schůzky, tedy schůzky mezi vedením ministerstva zdravotnictví, vedení záchranné služby Praha a řediteli pražských nemocnic. Vedení ministerstva zdravotnictví předalo ředitelům pražských přímořízených organizací své rozhodnutí, že tato zařízení jsou od nynějška povinna převzít pacienta od záchranné služby. Vedení ministerstva zdravotnictví tímto žádá i ostatní, nebo apeluje i na ostatní zřizovatele zdravotnických zařízení v Praze a ve Středočeském kraji, aby zaujali v tomto směru obdobnou strategii. Záchranná služba na druhou stranu bude dbát i nadále na dodržování odborné způsobilosti při předávání pacientů, aby se pacienti s danou diagnózou dostávali do takových center, kde se jim může dostat nejlepšího ošetření. I nadále, jak už jsme zmiňovali při dřívějších tiskových konferencích, bude rozvíjen elektronický informační systém nejenom mezi nemocnicemi a záchrannou službou, ale i mezi jednotlivými nemocnicemi, aby komunikace mezi jak záchrannou službou a nemocnicemi byla co možná nejjednodušší a nejefektivnější právě ve sdílení počtu volných lůžek. A jako poslední bod, ale možná ze všeho, nebo prakticky téměř nejdůležitější, ministerstvo zdravotnictví bude významně podporovat vybudování tzv. Urgentních příjmů, především ve svých přímo řízených organizacích, protože tyto urgentní příjmy slouží jako taková určitá nárazníková zóna pro ty případy, kdy v tu chvíli není třeba zrovna volné lůžko a mezi tím, co pacient je na tomto urgentním příjmu, tak se volné lůžko uvolní. Takže budeme maximálně podporovat urychlené vybudování těchto urgentních příjmů v našich nemocnicích. Já děkuji. Já bych chtěl ministerstvu zdravotnictví poděkovat za vstřícný krok a snahu řešit konečně problém pražského zdravotnictví. Vítám změnu, která nastává a doufám, že se vyvarujeme dalších komplikací, které jsme doposud měli. Abych možná ještě dodal, že jsme se dohodli s panem ředitelem Švarcem, že kdyby příště se tento systém nějakým způsobem zadrhnul nebo vznikla nějaká komplikace, že budeme spolu i hned navzájem komunikovat. Prosím pana ředitele Filipa, aby zhodnotil, jak je celá ta věc pro ředitele nemocnic proveditelná, jak k tomu přistupují. Dobré odpoledne, já si myslím, že určitě velmi záleží na dobré komunikaci, takže vítáme inovaci toho elektronického informačního systému a samozřejmě vždycky bude záležet na konkrétním případu, ale jistě se situace dá zvládnout za předpokladu, že se nám s podporou ministerstva zdravotnictví podaří vybudovat urgentní příjem, kde ten pacient je podroben diagnostickému procesu a kde samozřejmě je taky více času na to rozhodovat o tom, jestli umístíme na lůžko intenzivní, standardní, nebo jestli musí být přesunut do jiné nemocnice a pak ta práce vlastně leží na bedrech záchranky, která opravdu prostě má toho hodně a já bych rád na tomto místě ještě řekl, že náš jeden velký problém je neobyčejné nadužívání a zneužívání té záchranné služby. Děkuji. No, já jsem rád, že jsem se na dnešním zasedání mohl s kolegy, nebo že jsem mohl sdělit zkušenosti s provozáním urgentního příjmu v Motole, protože máme dneska jeden z největších urgentních příjmů v republice. Jsme jedni z těch, kdo nemají se záchrankou problém, takže jsem byl rád, že jsem mohl přispět trochu do mlýna s tím, že jestliže v Praze ta situace není jednoduchá,
že počet pacientů přepravených zdravotnickou záchrannou službu dramaticky roste. Dneska v podstatě převezou do nemocnice skoro každého, ke komu ta záchranka přijede, protože dneska bohužel takový trend je a je pravdou, že část těch lidí nezůstává v nemocnici, vlastně potom odjede rovnou domů, takže ta situace není černobílá, není jednoduchá. Věřte, že snaha nás všech, kteří ve zdravotnictví děláme, dělám 25 let, je taková, aby nedošlo ani k jednomu selhání, ani jednou k tomu, že by byl nějakým způsobem poškozen pacient. Děláme, co můžeme a co umíme. Děkuji. Aleka Patrčáková, Česká televize, já se chci ještě zeptat k tomu elektronickému systému, protože vy jste říkali, že už vlastně funguje, ale využívá ho pouze polovina nemocnic, tak jestli tedy ty nemocnice to budou mít jaksi příkazem, aby ten systém používali? Jaké příkazem? Dohodli jsme se na tom, že ty nemocnice budou ten systém využívat lépe a efektivněji a dohodli jsme se s panem ředitelem také na to, že tenhle systém bude zdokonalen tak, aby přinášel lepší informace. Ano, my jsme se dohodli na to, že panu náměstkovi zpřístupníme přístup do té databáze, aby měl online přehledy. Jo. Budu denně do ní nahlížet. Já nechci říkat úplný časový horizont, protože to znamená, já nevím, všechny projekty, stavební povolení a především sehnání tedy nutných peněz, jak už doufám tedy třeba i z nějakých evropských fondů, takže to určitě není otázka týdnů nebo měsíců, je to spíš otázka třeba, já nevím, půl roku, roku a půl. A ten akutní, tím vlastně se vytvoří taková jako nárazníková zóna. To znamená, že ten pacient tam dostává kvalitní péči, ale přitom ještě vlastně není přijat na lůžko. A dokonce se může stát, že v tu chvíli projde nějakým diagnostickým procesem a dokonce nebude ani v té nemocnici dále hospitalizován, protože se ukáže, že při jeho specifické diagnoze existuje v Praze nějaké jiné zařízení, které je pro něj vhodnější. Já bych řekl takhle, my v tuto chvíli poměrně narychlo řešíme situaci v pražském zdravotnictví. Určitě naše přímo řízené organizace nejsou samozřejmě pouze v Praze, jsou po celé České republice, takže určitě budeme zahajovat jednání s těmito organizacemi, ale v tuto chvíli dnes tady řešíme pražské zdravotnictví. Zajisté ano, my na druhou stranu ctíme lékařské tajemství, to znamená, my nebudeme poskytovat žádné podrobnosti o zdravotním stavu toho dotyčného pacienta nebo pacientky a my jsme se dneska sešli hlavně proto, nebo vůbec ty schůzky tento týden byly hlavně proto, abychom nalezli systematické řešení tohoto problému a pochopitelně bude probíhat analýza tohoto případu, respektive probíhá analýza tohoto případu, ale ta priorita je řešení, hledání toho systémového řešení. Další dotaz byl z ČTK. Já bych chtěla zeptat, jestli máte nějaký finanční odhad, kolik by stalo vybudovat těch Já se neodvažuji v tuto chvíli říkat nějaké konkrétní čísla, myslím, že to záleží nemocnici od nemocnice, protože některé nemocnice třeba starší urgentní nebo něco jako urgentní nebo akutní příjem mají a jde pouze o to předělání a někde je potřeba ho opravdu nově vybudovat, takže určitě to budou nemalé částky, ale já nejsem připraven na to v konkrétních případech říkat ty sumy. Jestli páni ředitelé by k tomu, to je... Jestli mohu, tak v podstatě, totiž když si představíte, co je to urgentní příjem, tak máte dva typy příjmu do nemocnic. Chirurgický, to znamená s nějakým poraněním, nějakého chirurgického, traumatologického charakteru, typické autonehoda, pak máte nechirurgické příjmy do nemocnice, infarkty, mozkové mrtvice, plicní edémy, koronární případy a podobně. Tak v podstatě my mluvíme o tom nechirurgickém příjmu, protože traumatologická centra jsou v republice definována
A my jsme se i bavili dneska o tom, že ministerstvo ještě daleko lépe bude specifikovat vyhláškou, jak by měl urgentní příjem vypadat, nicméně, když si to představíte z vaší televizní branže a vybavíte si americký seriál Pohotovost, Emergency, tak to, co tam bylo, tak to je takový typický nechirurgický urgentní příjem do nemocnice. Je to vlastně malá nemocnice v nemocnici, kde máte odhadem od několika, dejme tomu 15-17 lůžek, a tam v podstatě je přivezen pacient záchrankou a tam je provedena, ta primární diagnoza je udělána záchrannou službou, tam je potvrzená, jsou udělány základní laboratoře, jsou udělány základní zobrazovací metody a na základě toho zhodnocení zdravotního stavu pacienta se pak rozhodne, jestli bude dále do nemocnice na specializovaná lůžka typu právě metabolické jednotky, koronární jednotky, iktového centra a podobně, anebo jeho stav je takový, že může být transportován do jiného nižšího zdravotnického zařízení nebo dokonce propuštěn domů. A ono to postavení nemocnice v nemocnici, my máme teď v Motole trošku problém v tom, že nám tam 6. dubna 2015 vlastně dojede metro. Můžeme předpokládat, že budeme pražská nemocnice, která bude přímo na metru, snad dokonce jediná, a že nám tam začne jezdit daleko víc pacientů než dneska, tak se právě připravujeme na to, že ten náš urgentní příjem předěláme a takovou úplně ukázkovou nemocnici v nemocnici o 15 až 17 lůžkách, která částečně budou i ventilovaná, všechna budou monitorovaná, která vlastně přebudujeme z dnešního ára a tam si potom budete moct asi přímo natočit nebo se podívat, jak by asi taková velká nebo velký urgentní příjem měl vypadat. Samozřejmě nemůžeme předpokládat nebo nemůžeme předjímat nějaké krizové situace. Na druhou stranu právě proto hovoříme kromě této povinnosti o nutnosti velmi rychlého oživení toho elektronického systému, z kterého bude okamžitě vidět, která pražská nemocnice má a nemá volná lůžka, a jestliže by nastávala situace, že nemá žádná, tak by potom bylo možno do toho nějakým způsobem aktivně vstoupit a případně zařídit nebo urgovat tu nutnost nějaké volné lůžko mít. Takže, ale určitě nejde předjímat cokoliv, nejdou předjímat nějaká hromadná neštěstí, nejdou předjímat nějaké hromadné obtravy a tak. Takže to je, co život přinese. Tak ten systém už funguje 10 let, ten program máme k dispozici, má ho každá operátorka na svém pultu, ve svém počítači. Je to online databáze, kterou aktualizují jednotlivá oddělení intenzivních lůžek, čili personál toho oddělení vlastně sám vstupuje do své kolonky a tam upravuje číslo podle aktuální situace. Dnešní požadavek je jenom, aby to všechny nemocnice, všechna oddělení používaly a vyplňovaly, a můžou to udělat třeba 100x za den, čili není to nějak časově omezeno. A nová verze softwaru bude jenom upgrade na vyšší úroveň, která umožní další služby, které zastaralý program nemá. Čili dojde k zjednodušení té situace tak, aby i byla zpětná hlášení, aby personál, který změnu provedl, měl o tom doklad, aby mohl potvrdit, že tuto změnu provedl. A to jsou asi ty nejzákladnější kosmetické úpravy, jinak jde jenom o jakousi upgrade toho softwaru na dnešní požadavky, ale jinak se výrazně nezmění. A ten upgrade by měl někdy, kdy postupuje ta inovace dokončená? Já myslím, že to otázka třeba měsíce, že to není nic tak složité. Ještě, jestli můžu tak doplnit ta poslední, předposlední otázka. Vemte si, že dneska je v Praze za 24 hodin 50 až 60 takovýchto intenzivních pacientů. A problém bývá obden s jedním, se dvěma. Čili to není zase takové velké číslo, které by pražské nemocnice nezvládly, takže si myslím, že pod direkcí ministerstva zdravotnictví se podaří problém vyřešit a že tam lidský faktor se odstraní. Platí, že žádné další dotazy nejsou, my vám děkujeme za pozornost a těšíme se, že zase nás hledat. Děkujeme.
V současné době se pohybujeme kolem 350 až 400 případů pro RZP, neboli pro zdravotnické záchranáře, a 50 až 60 případů pro lékaře, neboli RLP posádky. To 24 hodin. Kolik z nich odvezete do těch nemocnic, takže bude musíme se. To jsou všechno pacienti předané do zdravotnických zařízení. Jinak těch případů je samozřejmě více a jen tak pro informaci, my třetinu pacientů, kteří se dovolají na tísňovou linku, neřešíme výjezdem a neřešíme transportem do nemocnice. Čili není pravda, že bychom každého pacienta hned řešili transportem do nemocnice. Tak jste říkal, že jeden až dva případy ob den se stávalo, že záchranka jen prostě nebyla schopná předat nemocnici. Může ten případ popsat, co se prostě dělo? Nejčastěji se jedná o pacienty umisťované na metabolické jednotky a pacienty s cévní mozkovou příhodou, protože dlouhodobě v Praze je nedostatek lůžek pro tyto pacienty a kapacita je nedostatečná. My za posledního půl roku zaznamenáváme nárůst těchto pacientů. Jen tak pro vaši informaci, denně je v Praze 4 až 5 pacientů s cévní mozkovou příhodou, které záchranná služba ošetřuje a předává.